Vážení a milí přátelé, máme tady krásného kocourka Ivánka, srdíčkového paní doktorku Marcelku Křepčíkovou z Pražské kliniky ve centru Duchek. A Ivánek je po kastraci a má za sebou revizi zoubků. A za mě to vypadá hezky, ale hlavní slovo bude mít Marcelka. Takže zoubečky parádní, kocourek nám papá, něco mu tam zbylo v té tlamičce, co jsem viděla, ale jinak do zoubku vypadá to přišel. No a do útulku jsme ho přijímali s neurologickými problémy a diagnostická laboratoř potvrdila toxoplasmózu a potvrdila i vlastně krevní bakterii, takže jsme museli několik týdnů léčit a pak jsme plynule přešli ještě za užití antibiotik vlastně jsme přešli na operaci a já se do toho zamotala teďka, to vůbec nevadí, jako vždycky. Marcelka poslouchá, kocourka, kocourek nám papka, je to dobrý, takže takovýhle krásný zvířátko tady máme a budeme doufat, že všechno zvládne. Měli kožní potíže, ušní svráb a jedno s druhým, takže ono toho bylo víc než dost. Tak mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.